Silêncio e tá querendo você. My jsme vás pozvali na festival, to já ještě nevím, kde je. A ve Všeticích na krásných ztrátách. Hodina neznáma. Je krásné ztráty, něco se tam ztratilo asi. A budou tam hrát na alternativní scéně. 13.8. ve Všeticích u Prokopa, krásný ztráty. Kde to je? No ve Všeticích. Ve Všeticích? Tak já přijdu. A co ostatní? Tak my tam budeme. Já taky. Se vestir, né?